Domě dětí a mládeže Elko v Lovosicích se už po 12. konala volba Miss Poupátko. Soutěže se mohly zúčastnit dívky navštěvující první stupeň základní školy, a to nejen z Lovosic, ale i z okolí. Každý rok se počet soutěžících pohybuje kolem desítky, minulý rok to bylo tuším 11. Takže ten počet je tak nějak stále stejný. Myslím, že se úplně shodlo publikum i porota, protože vítězkou se stala holčička malá, původně nenápadná, nesmělá, ale ukázala, co umí, byla to dívka číslo 6. O tom, že Lovosická Miss Poupátko může být skutečným odrazovým můstkem do světa velké módy, svědčí i fakt, že zde dříve soutěžila i tehdy 10letá Jana Knauerová, která se později stala významnou evropskou fotomodelkou. 4 soutěžní disciplíny, rozhovor s moderátorkou, volnou disciplínu v podobě tance, hry na hudební nástroj, recitace, zpěvu a podobně, soutěž zručnosti, letos háčkování řetízku a módní přehlídku hodnotila porota, letos i s klaunem Kristiánem. Samozřejmě, že každé děcko si sebou přivedlo zase někoho, kdo mu fandí, kdo mu drží palce, kdo ho učil. Diváci byli bezvadní, atmosféra byla skvělá a celkově já bych tu akci hodnotil jako jednu z nejlepších v tomhletom stylu, jakou jsem kdy viděl. Vítězka a obě více mis obdrželi korunky, šerpy a věcné dárky. Všechna ostatní děvčátka obdržela diplomy a hezké dárky od města Lovosice. Dům dětí a mládeže Elko se nyní bude chystat na největší akci roku. Teďko nás čekají čarodějnice. Osobně mám nejradši z celého roku teda tady tu soutěž, i když těch děvčátek není moc, ale líbí se mi to, protože je taková malá, nenápadná čarodějnice zase, které nás čekají. To je jedna z největších našich akcí, tak tam trošičku je s tou přípravou více starostí, určitě nejvíce starostí ze všech akcí, ale už se na to moc těšíme. Potom nás čeká oslava Dne dětí, to je taky jedna z velikých akcí, tam máme návštěvnost až 500 i více dětí, takže připravujeme klasické soutěže a nakupování v krámku a děti se moc těší, už se o tom povídáme teďko.